a můžeš si stvárňovat. Hele, asi jako Magor, nebo jako si tvůj house se ti objeví na nebi. A pak ho zároveň postavíš na zemi. Jak myslíš, že na Kamelkách? Ty myslíš, že na Kamelkách máš Fata Morgánu, tam bylo město a ty tam dali. Dej něco ze sebe, bylo to tady furt. Ne, já ti to povím. Teď poslouchej. Tam něco svýho originálního. Hele, máš Kamelky. A tam bylo město, který viděl Ježíš a pak bylo postaveno. Bylo viděno. Ne, on přicházel Přechod. z Egypta do Maroka. Jo. Proto mám rád tak hašiš, Maroko. To se vám líbí, jo, a trpěl jsem dehydratací a svý město, který jsem prostě měl vysněný tady v Palici, protože je prostě paláce a takový ty honosný věci. Ne, tak jsi to viděl a pak to bylo postaveno a na Kamelkách teď je Fata Morgana na severu u nás. To je jako já. Jako s vikingama, jo? Tak jsem mi ukázali pyramidy černý. Ty. Hele, a co kdyby jsi začal pracovat a potom si ten dům postavil, takhle se nemusíš snít. To by možná bylo lepší, ne? Když jsi tam mohl vykoupat ve vaně, nějakou ženskou si tam vzít. A ještě pošlu a řeknu, ale tamhle to svítí, debile, ty jsi mi nevěřil, že tamhle mám postavený hrad, ale z průhledných šutrů, který nenařežíš ani rozbrusem, že jsou z diamantového matroše. Tak na to budou celý svět na to bude šumět jako kráva. A do toho vytvořil. No tak to až teda uvidím, tak toho na to budu čumět. No. Já tady budu moročit jako kráva, kopat krumpáč a budu se schovávat za práci, vole. Já už si měl ženskou? Jo a vysvětlím ti, hele Kamelky, ne? Co tam mám napsáno? Kouření vážně škodí vám i lidem ve vašem okolí. I čistou. Tabák je pro mě bylina. A tím jsem to stornoval. Protože jsem si to přeučil. Mě si úplně nebyl. Hele, ne, ty mi dáš jet. Ne, dej mi jet, dejte mi jet. Fakt se domluvte, potají mi dejte jet. Koho? Jet. Ty chceš umřít? Ne, stopro, to je pokus, kluci, já se nedám otrávit. Ale já pozvu celý Česko na hrad. Jaký? Já chci do hradu. Jakýho? Vyšehradu. Dáme si jít zahrát do hradu. Ne, na večeři. A kdo bude špatný, tak se otráví. A já se nedám otrávit, proč myslíš, že tady začaly otravy? Protože já se nedám otrávit a oni mě hledají. Oni tady složí polovičku Česká, jenom aby mě našli. Jasně. Ale jsi byl zavřenej v blázinci nějaký? Nebo ještě ne? Ne, ale byl jsem někde, kde jsem to byl? Nějaký Dobřenek, a když jsem mi to tam začal. No jo, tam to znám. Ale tam jsem byl taky. Taky? Já ne, já jsem tam byl na návštěvě, abych si vydělal, protože jsem zaměstnaný u jedné firmy. Pak ti střelí kulku do hlavy. Ne. To ne, ono. Mně se to odrazilo, máš tu jizvu, ne? To je motorovka. Jo. Když jsem se chtěl vzdát český koruny, tak mě to rovnou podrazilo. No takže vím, co čeká Čechy, když se vzdáte koruny, protože máme korunu královskou, takže my jsme vymysleli korunu. Českou. Jasně, takže i anglickou, vole. I lucemburskou, vole. Češi nemají anglickou Pěkně, dáváš si to, ale. Hej, a umíš rapovat? Umím. A dáš tady něco? Jo, jasně. Hej, ty si to dá. Ne, to byla prasklý čočky. To mám tam to no? To tam ševáče. Zpívat nemůžu. Proč ne? Hej, zaspěje se. Ne, o Bohu nějaký zamýšlení nad životem, pojď. Ne, počkejte. A Fata Morgana na severu, to je dostat se, že prostě nepiju třeba týden, nebo 14 dní a potřebuji se dostat, ale musím mít takovou fantazii, abych si dokázal třeba představit orlici a vlastně tam je stvární. Jo? Ty vole, to je dobrý. A je černobílá, proto se mi ukázaly černé pyramidy. A kde jsou černé pyramidy na světě, když mám žlutý?
Ale to už jsou moje, egyptský, to jsou moje. Jak se má tvoje mamka? To nikdo neví. Já jsem adoptovaný z dětského domova a jsem to tady natírám. Ty vole, ty jsi Dneska se nám to natřel tady hodně. Ale zkus mě uhodit, protože já nesnáším, když mátíš maso, protože jíš hovězí, vepřový, všechno. Ty nejíš maso? Já jím všechno, abych přežil. Já jím i květiny. Já se živím normálně růžema, já si ustřihnu poupě a dám si k večeři poupě. Tady já. Ale to je trestný. Já můžu všechno, já jsem rožumber. Jak se Jsi jmenuje? Rožumberg, ty jsi fakt úplně debil. Tak ty asi nevíš, koho ukřižovali. Žumberka. Když neví, koho ukřižovali, když ukřižovali Rožumberka, když Češi poslali Rožumberka jako Rožumberci, Rožumberka do světa, tak mě... Jeden, vole. Tady celou držku, dobu aby se doma. volal. Počkej, Rožumberk byl doma, ale. Dětka prý doma v Třeboni. Ne, No jo, Ne. já ho znal osobně a ty bavil neznáš jsem se pohádky. Ty neznáš pohádky. Já znám jenom fakta, Ty neznáš pohádky. ale fakta znám. Neznáš pohádky. Ty mi jsou k ničemu, přesou ty pohádky. Protože mě poslali do světa, já jsem došel do ráje, tam je Sejmuli a já jsem se jí narodil do Egypta, tam je taky Sejmuli, pak jsem se narodil tady, do Maroka a teď z Česka se chystám narodit na Slovensko, proto Slováci se oddělili, aby já se mohl a mať dvojitý kříž, protože jsem tady po druhý. A budeš vařit hrušky s brinzou. To je lepší vařit perník, vole. Perník se pečeme. S kokosem pěkně. A kokos je dobrý. Gibole, proč piješ pořád to Malibu? No protože kokos má pevnou skořápku. Cože? Zase budete mladý, smích omlazuje. A ty už nějaký starý, ty. A 99? Giboní a říkej mi Jarda. Já jsem Jarda a Gibon. Jdeš s náma paři? Jdu, pojď. Tak Mám rád v pohodě lidi. Jo, tak to je fajn. Ale mám rád Pěkný holky. radši lidi než prachy. Ale nechal jsi tu hrát s kabelem. Okay. Já si myslím, Mám radši rád lidi než prachy, ne? Chápeš? Já říkám, každému přeju prachy, ať má miliardy, ale ať se o ty lidi stará. Když mě začne ojebávat, tak ho nechám sejmout. to je jasný. Jdem, pojď. Já se s tím nesím. Kluci, počkejte, ne? Ne. Ne, Rožumberek, děcka. Umíš breakdance? Techno, já nejradši na techno, protože je to nejrychlejší. Ale tak, Taky. tak pojď, tak jdem tam na světlo, ať to máme na Tady ono vidět, tak jdeme světlo. Hele ne, u mě se lidi střídají, když tancuju, já dokážu tancovat 3 dny. No, má utahat. Já Další dokážu utahat koně. zázrak Ježíše, ne? Ty utáhneš koně, ty krásno, Ale chci znáš vidět. přemyslovce? Ty už mám přemýšlel. Ale když jsem naučil koně orat, proč bych nenaučil havrany dílovat? Ty jsi moři boj? Ale prdele chlapí. A mám rád dobrý lidi. Já mám na tvojí mámu. Já žádnou nemám. Jo, to je pravda. Ale Ten se vyskyt, vole. ne vždycky. Když jsem přišel na hluboko. Tebe se na slepici. Ale když jsem přišel na hluboko, tak mi chtěl vždycky rozmáčet držku, protože si myslí, že To jsem... je divný, to je divný, To ty vole. nechápu. To mi je ti líto. Ale To nechápeš, protože si myslíš, že jsem pořád na extázi nebo na něčem. No to já si to taky myslím, ale... ne. Ale když někdo za mnou přijede a řekne, ale Gibe, nemám nějaký péro, protože od tebe... No, to moc vidět, ty to jsi slátný. Ale s tebou si jinak dávat nebude, vole. Počkej, ty... Ty na čem jedeš, jo? Všechno, ale jde o to, že ty si dáš tím vedle mě. Ale já vám to tolik, dáte se mnou, protože když já vám to přinesu a dáte si se mnou, tak poznáte, jaký já jsem člověk. To nás jsi už udělal zásilnit, nebo... Ne, to prostě budete mi úplně perfektní.
No to je jasný, ale moje ženská, No. tady jenom jogurty, a jsem dělal Kung Pao. Tenkrát mě to vyšlo na 800. Kung Pao? Kung Pao. Ona nejedla maso, skoro nejedla. A ona se přežrala. Kung Paem. Tvým. Kung Pao. Normálně přežil každého, i Klauze, kohokoliv. Hele, ty si budou přidávat, no, nechám mě přežrat obžerstvím a pak je za to potrestám. Ty máš takovou velkou moc. Teda. Jasně, Ty jo, to chci protože Ale umíš plavat. já jim akorát, když se najím moc, tak si řeknu, že bych mohl být potrestaný za to, že jim moc. Obžerství. Nejsi Mojžíš? Jsi Mojžíš? Já jsem v pohodě, jsem v pohodě. Umíš plavat? Mojžíš ten... Jsi Mojžíš? Průserek. Hej, jsi Mojžíš? Ale ty myslíš Ježíš Amo? Mojžíše. Mojžíše. Jak myslíš- odved Židy do Jde do Jeruzaléma? Jeruzaléma. No oni šli za ním. Já když budu Protože prchat, tam tak vy odvedl. budete prchat za mnou. No, No jasně. právě. Hele, my potřebujeme tady No to je tady u mě nejlíp. No jasně. Umíš chodit po Ale my potřebujeme projít tady vodou a musíme jít za tebou, aby se nás... Ne, víte kluci, co já mám v plánu? Co? Zasplovat je to oceán. Že? Proč? A vydržet 7 hodin pod vodou. To Ne. to chtěl ty u mě. Mě se lidi pokoušeli utopit a já jim vždycky uplavu. Hele, Ty vole, tak si dej trénink. Hele, tak pojď dáme trénink. Trénink, pohodička. Tak to zkuste mě utopit. To je mě Tak pojď. neutopíte. Máme jít za Tak tebou, tam, ne? tak tam naskákej. Tak pojď. Tak pojď první ale. Takhle šipku. No. Šipku ne, po nohou. Hele, po nohou. hele, kluci, šipku, znáte, vole, šipku. znáte plovárnu v Budějcích? No. Ty tam chodíš, jo? Ale do K2. No to je Tak dobrá. už s kámoškou. A tak jak je tam ten dřevěný most, No, jsem skočil. tak pryč, pája na mě. Jebe skoč. Dibé Bočního lomeňáka nikdo nezná. To takhle Já ho neznám. Ukáž. No počkej, ne, ať to je neskáče mělký, po vole. A tam Tak je pojď. nějaký sajra. Tamhle Po voda. nohou. Tak tamhle čistá. Počkej, to nám musíš ukázat, já se to chci od tebe naučit, pojď se mnou. Mně se nic nestane, ale. No tak. No tak Počkej, pojď ale se tak- mnou. Počkej, Ne, tady neskákej, Ne, tady vole, neskákej, tam, to je ne. jedno. Tady neskákej. Neskákej, Kurva, tady neskákej. tady neskákej. Pojď tam, nám Tady to skočíš ukázat. tak po nohou. Ne, jsi úplně debil, ty vole, skoč tam, zabij se, vole. Ale ne, on se nemůže To se zabít. nedám zabít právě. Mafie jsou, Skoč, hlava. Pojď, skoč tam. mafie jsou v země vyndaný, ne? Oni je chtějí sejmout a nedá se to, ne? Jak jsem je poslal proti sobě, ne? Kdo chce válku, ať ji má. No, to si udělal dobře, ty vole. A mám klid, ne? Mám No no, jasný. ráj. Já jsem rájista, ne? Rajst. Jako, Chce- že máš rajský plyn vdechuješ. Ne, aby se všichni tady měli jako v ráji. Jo, takhle. Ale u mě je ráj, u mě je Já nejvíc. bych ale pořád chtěl vidět ten skok, ale. U mě je prostě nejvíc, Ale- poznáš to. Když nám ukážeš ten skok, tak se budeme mít jako v ráji. To jo. Ne. Jo, stejně. Jo? Ne, děcka ne. Nejsme děcka. Já to musím být. Tady dost lidí. Já jsem taky děcko. A je mi 99, vole. Ty už neumíš počítat do stovky? Ne, já mám rok narození 1923. Jo, tak to by ti bylo 88, 9. Ne, to by bylo 99, ono bude počítat umí, rozdíl od tebe, vole. Tak asi chodím do školy. 99, jo. V táboře. Kolik říkal? Jo. 1923. To bylo 89, ne? Stavař. Kolik říkal? Já jsem se rozhodl stavařů, proto A já říkám na rok, ale a tak. Když jsi to 23, postavil. děda byl 24, takže by bylo... Jo, to je 29. předkové. No, to je jedno. Já ne, já jsem byl Ještě se dědil. to víc dozměl. Jo, ty jsi to zdědil. Hrady, zámky. A ty jsi teda Schwarzenberg nebo Rosenberg? Nebo Obojí, obojí. ty jsi taky někdy pornou. Ale, vygenerovaný. ne, já vám to Počkej, kluci divoře vysvětlím. nedávám. Já vám to vysvětlím, já vám opíšu zámek. Popiš nám to všechno. Víš, co máš tu kliku? No, to je pěkná. Na zámku. Hluboká. Všichni si myslí, Že je tvoje. ne, že jsme Turkům nechali vyklovat hlavy. To jim nechám možná já. Hej, jak se máte? No dál. To si borec. Pojď taky mě, Dva, hej! Hej! Hej, hej. Ty jsi Chlapi, ty jsi dejte, charakter. mějte miliardy, ale starej se o lidi. to je jasný. Jinak měj, jako ty. měj jediná věc, kterou vám můžu poradit, kluci, když máte prachy a máte firmy, No ty tak máme. prostě se o ty lidi starejte to je a dobře, To je jasný. No. pak máte, pak budete mít, Pak vždycky budeme mít ty budete mít. kurvy a ten cash. Všechno. No ale jinak je... Umíš jinak valit je to- sudy? Ne, já chci prostě průhledný hrát, skládaný hrát,
ale z průhledej balvanů. Ale jak si jít k tebe na návštěvu? To jo, to já taky. Na ten tvůj hrad bych šel. Jo. Hej, jdem? Ukaž nám to. To je na Maravu. Stoupíme na nebesa. A když si říkal, že Nemá sebou. si říkal, máš všechny hrady, ne? Ale tak vezmeš nás na hlubokou na zámek, já jsem sám vždycky chtěl koupit. Jo, jde. Nás tam proved. Tak jdem? Teleportem. Proved převedeš nás tam. Porte. A víš, jak funguje port? Hele, víš, co znamená teleport? Nevím, ale šel na mě. Ty zavoláš Chceš to vysvětlit? No, já bych to chtěl Hele, port je základní název přenosu z bodu A do B. do B. Přesně tak. Asi mě slyšel někdy. Asi mě někdy slyšel. No já jsem tvůj syn, to ještě nevíš. Ale možná mám... Já jsem tvůj syn z budoucnosti, ale ty jsi se vrátil z minulosti, takže jsme se setkali Já ve to mám fakt drsný. Hele, já to mám fakt drsný, kluci. Hele, mě si vzali z dětského domova. No. A když si někdo nechá si večeři ty vyblejny a tvý pěstouni ti ji nechají sníst,